Ahoj, já jsem Pokud Padalko a nebo. vítám vás u dalšího videa z vánočního adventního kalendáře. Je štědrý den, takže si můžete napsat do komentáře, co jste dostali na Vánoce a své na serveru Surreal Games. IP budete mít na obrazovce a někteří dostali Legendu, někteří ne. A jsme tu společně s Basibartem, s Mystikem a s Tondou. Můžete pozdravit. Čau. Mystik asi nepozdraví to. No, dobrý, tak oni asi pozdraví potom. No nic, ale nebudeme zdržovat. Jdeme na to, nebudeme zdržovat. Jdeme hrát vědorsky. Jo, tak jo, my jsme si vybrali jiný tým, takže jsme si zebrali tým červený. Takže žlutý už někdo si zebral. Takže. A děkuji moc všem, jako fakt, kteří mi fakt hypovali tenhle channel a budou do života furt ještě dělat další videa, takže máte se na co těšit, budou hodně speciálu tyhle vánoční, takže si dejte takový zvoneček na to, protože 25. nebo 26. bude prostě ještě tyhle Vánoce, budou ještě další videa, takže budou i se speciálníma hostama, takže a bude toho fakt moc, takže si fakt buďte na to ready. Tak jo, jdeme na to, takže uvidíme, jak se nám Chat, bude kdo za dařit. Viktory? Hej, já asi budu stavět Team na Blessing. střecovej. A já se postarám o blízku. Jo, dobře, já si jenom nebo možná na tyhle tyto. Já jsem vystavila na OK, střed. a i čestky už jsou, vánoční. A pokud nevíte, tak se určitě připojte na náš Discord. Budeme se to Jo, hrát rádi. dole v popisku videa bude Discord, anebo tady na obrazovce bude Discord link. Alebo impostor počúva týpek z druhého týmu. No, já vím, to je jedno, že se poslouchá. Jo, děkujem. Tak jo, já to vůbec to je postel. A kde Pananko, vůbec Pananko, které potom vůbec? Pananko, tu máš, Pananko, tu máš také věci. OK, děkuji moc. Veselé Vánoce taky, tak aši. No, A veselé všem. Vánoce všem. Všem. Aj vlastně, kde jste Ať si vyhodnou máte fakt kartu. pěkné dárky a co jste si jako Dnes přáli, tak. na Discordě přijde Ježíško, takže určitě se nezabudíte joinuť. Tohle video vyjde dneska, takže nevím kdy potom nebo tak, ale OK, modrásek, pojď sem, modrásku. Dole s tebou. Jo, tak OK, asi kdo taky. tam je? Jinak děkuju za god, ale ty vole, nemůžu. Já mám 3 goldy. Jo, tak to je dobře. Já taky mám ty 3 goldy. Retrapas, jaký trapas? What? Nechápu, co je za trapas. Išel OK, jsem zelený zelený. O, špici, dobře, ale dobře, nejsou dobře, dole. ty, dobře, ty. Mystiku. Je pěkně, no. Jeden Pěkné, pěkné. zelený, druhý zelený, jeden zelený. Já přemýšlím, co si Půl zelený, koupím. půl Já to dám asi Kvertimu. Ty Díky, goldy. no OK, až to žlutý jde, tak asi, já si počkej, dám já si koupím asi prut. To pýtačo. bude lepší prut OK, ještě na tam to. jsem radši, já ji hrách rychle dám dole, narychlo. Půjdu a nebe na střed. Jo, žuťásek a modrásek. OK. Drasek záda ho Já shodil. bych som akože, já bych som skôr by som tých žltých vypol, lebo tých je viac, to problémový. Tu je ten zápek nějaký, já jsem ho dal rychle dole, to je ten, čo sleduje stream. Hej, já bych šel asi na modrý. Protože tam jenom je dva, jenom dva modří. Málo více. Jeden Bacha, nech nás na je dobrý, jeden druhý není moc dobrý. Žlutý jdu na střed, Bacha. Ale Fakt, já jdem rychlo, pojďte na modrý, pojďte já na jdem od těla modrý. rychlo preč, protože já mám dobré věci, fakt, já mám dobré věci. Vychoďte na modrý, vychoďte na modrý, já tých žlutých sa postaram o nich. Já tých žlutých tu strážim. Já jdem obranit silnější postel, lebo to bude. Bacha, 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 si ptáček. Počkej! Tak pozmám si nejlepší mečík. On utíká, dobrý, tak to zničíme. Dobrý, dole, dole modrá, ale bacha, jede, šel na střed. Já ho vybavím, hned Dole, dole, ti týpek, OK, OK. Šel na střed. Žlutý je na středě, bacha. Jo, jo, modrý, bacha, jde na nás asi, nebo ne, on jde na zelený. Okay, žlutý je na středu. Menší protection, já jdem na střed. Oce, v žuťásku. Jako děkuji moc za goldy, ale týmovat nemůžeme, takže smůla. A tady žuťásek, pojď sem. Ahoj, žuťásku. Ahoj. Nějak Ne, ještě. ty bogo. Ježiši, o můj bože, o můj bože.
Oh, bože, toto není dobré, tohle není dobré. Okej, tak na mě jdu asi traje, fakt. Kámo, já jsem se jich tak lekl, ty vogo, já jsem se jich tak lekl, ty žutě jáska. Zase fakt dochcela, nevím, ale... Pocet, typku, žádný crowdback, ani s tebou crowdback nebude. Kámo, oni tam išli traje do konce. Jo, já jsem se jich tak lekl, bacha, žutý, ne, tady. No já jdem. Já mám někdo, kdo chce, tak může si koupit meč. Kámo, já ho chci jenom z... Ne. Kámo, ten žlutý utíče. Dropněm všechno, co nepotřebujeme. Zabijete hráča, padají. Dobrý, jdeme na žlutý. Ale opatrně, opatrně. Počkáš, ještě ten modrý, vlastně. Ty, já nevím, jestli nezabijeme nejdřív toho modráska. Já jdem ještě rychlo. Já bych chtěl zabít toho modráska, jako. Žlutě sám na to. Tam je u zelených, je u zelených. Ten modrý. Máte lagy? Nebáme. Kámo, on je u zelených, ten modrý. Kámo, Matěl dá mi moc nepomůže, jako to. Já tu vidím toho teda dole. Třeba jít na žlutý, nemyslím. Dole, týpek, ale já potřebuji pomoc. To není dobré. Žiju. Kámo, mě rady kombo. Dobrý, žiju. Ale má málo hápek, takže to není dobré vůbec, ale vůbec není dobré. Ty žlutý, co dělají? Kejrer je dole, okej. Okay. Já jedu na ně teď. Já si koupím lucky block. Tak okay. Dva lucky blocky, modlíte se něč dobré. Loni již dáme zuzadu. Super, krompač a trojkový chest plate, to se oplatilo. To fakt, no. Pojď sem. Ne, kámo, mě zhodili, nevadí. Bacha, jde na nás žlutý, na kaši. Okej, okay, tak já jdem na nich, tuto na žlutý. Aha, on si úplně sdělal všechny věci. Dobrý, odejde tady. Pojď sem. Dole, s tebou, okej. Okay. On mi dal nějaké věci, ale já je nepotřebuju, ale děkuju moc za meč. Tak to hry mám fast run, mě značem, když někdo pouspamuje. Tak jo, dobrý, já jdu na ty žlutý. Takže musíme zničit, když chceme vyhrát. Tak jo, já jdu na ty žlutý. Dobrý, já jdu na ty... Okej, já už jdu, mám jdu pomoc už. Opatrně, bacha, mají prut. Všetci. Ok, já jsem ho skoro dal dole, kamo, ale oni ani nemají armor. Kamo, ne. Ale nemají ani... Kamo, nezazuj mě. Zazuj mě, pitku. Můj bože. Oni pojdu dole jak nič. Pojď sem. Kamo, pomožte mi. Sakryš. Idem, len. Kamo, citačej. Nebo nevím kdo. Ne. Já jsem ten blok. Kamo, já jsem ho zapnul toho týpka. Ale tak mi nikdo nepomohl s tím. No, umřeli jsme. Ok, ne, ok, citačej, kdo zničil, nice. Kdo zničil? To zničil. Pěkně, teraz jdeme. Jo, jenom zabít a máme vejr. Ještě tři žijou, takže. Ok, jeden je na středu, nebo ne? Aha, tak to je to je, aha, tak to je ten kvetil. Já jsem. Okej. Okej, jdeme na ně. To fakt jenom dva. Aha, jeden, na kaši, staví, je nahoře. Na kaši je nahoře. To dáme dole, Agnička. Druhý je dole, který je z tých vák, ani nemá dobré věci. Takže je dole asi. Ale on se staví taky nahoru. Toto ne. Ten jeden z nich týmu to vyhrát potom. Ne, kámo. No, on ti dal, počkej, proč si nenakoupíš rychlo nějaké bloky, aby si jich hodal dole? Kamo, je dole. Jeden je? Ale ještě jeden je nahoře, na kaši je nahoře. Okej. Okay. Vezme, ale já Sparta. Počkej, odskáče. Odskočil! Odskočil dole. Easy win. GG. Easy win. GG, no. GG, tak jo, tak ještě si dáme ještě jednu hru. No. Na kaši je červený, takže jsme v druhé hře a uvidíme, jestli to vyhráme tentokrát. Už můžeme vyhrát další hru. Naštěstí, tady máte bronz. A i tady jsou aerony. Získajte bronzy, já tu jdem atletiku robit. Já tu jdem zase stávat se napřed, kamo. Jo, dobře, okej. Okay. Barako, nechám vás zase vyhrát, jo, go. Kamo, ten zapek spadl, tomto dva. Hej, ten na kaši, já si zase chci nechat vyhrát. Teraz ten jeho tým, teraz. A ten jeho tým prostě ne. Nebudeš. No, God, please, no. Hej, co by se stalo? Ale tohle bylo by být dobré. Ty by všetci odpojili tu hru. Jo, to by bylo vtipné. Já jdem radši obránit postel. Okej, okay, si ptáči, kde na střed? Tak to pojď. Já už jdu taky už. Mám nějaké věci, ale... Okej, okay, týpek, pojď sem Wizard. Kámo, tebe tě vykoby. Že do smrti ani nevím, přežiješ. Ne, on mě zabil. Kam to
sú nejaký žltý, ta červený tu sú. Tam už a kam zdráš, kam si myslíš, akože jdeš? Ja si budu musel asi kúpiť nejaké dobré, jo, tieto červený. Paka ide na nás. Nejde, nejde, nejde. Nejde, nejde, vidím to. Paka, jdou, jdou, jdou už. Ty Vugo, to je sranda už, jdou, to ne. Hovorím, že idú. Pojď sem. Idú na nás. OK, tak ja idem na dole, čakaj. Dole, dole, dole sú. Kámo, proč jdou všetci po nás? Kámo, ty modří. Kámo, jeden modrý jde na nás. Modrý jde na nás, vidím to. Ani jeden, viacerý jdu. Nejde, nejde, bojí se. No, ale tak pokouša se, pokouša se jít. A štěstí. Ale má kamaráta, takže vrátím. Aha, okej, okej. Okej, já už jdu na střed, protože mám purut. Pojď, pojď, pojď zelený, pojď zelený. Co si teď zkoušíš? Pojď sem. Dole. Tak on zrá, no. Kámo, bacha, už jde na nás. Kámo, dívej. Bum, dole. Ne. Bacha, ne. Spadni, dole, okay, dole. Dole, dole, dole. Ne, kamo. Kamo, ty má dobrý meč. Ty má dobrý meč. Ne. Bacha, asi půjde na nás. A ten modrý s prutom vie, ten modrý s prutom vie hrať. No jo, ale opatrně. To, možná ještě to bez tam hodně a já jdu zkusit ještě. Dobrý, bylo vzpět. Já jdem radši na něj, pojďme na modrý. Jo, bude zlepšit na modrý. Ty jsou pro nás hrozba, ty jsou... Hej, já bych to udělal tak, že by dva byly doba a dva by šly na ty modrý. Protože já bych neriskoval. Ty modrý jsou dobrý. Kámo, ty modří budou v kůr asi jako strašně. Marič, on má si rýč. Jdu po nás. Nejde, je dole jeden. Ale druhý jde, druhý jde, druhý jde. Druhý jde, díkej. Nede, nede, nede. To jde ho, odspadl, ale spadl. Soďo, soďo. Shodíme ho, já mám prut. Yes! Dobře, jsi ho zhodil, to do. Ok, já si taky koupím asi nějaké dobré věci. Ok, ale ty zelení jsou zničení, ok, ještě, hej, půjdeme na modrý, protože to fakt bude ta prosba. Ok, tak jdeme na modrý, musíme je zlikvidovat. No, jsou čtyři. Červený jsou v podstatě dvaja, lebo na krabotovat. A zelený čo? Okay. Ne, já bych šel na ty modrý, protože ty modrý bude prosba za to. Ale když, ale počkej, ale chcete něco říct, ten to dá zda toho Elevena, takže by mohl nás nechat. Já půjdu na Elevena. Prostě já zabil Dentorixe, já ho zabil toho, co je hrozba. Ale bacha, běží za tebou. Bacha, Eleven. Dobrý, už nejde. Já ho zabiju. Okej, okay. Naštěstí parkour. Já mám ten zelený, já nevím, jestli ho nemám zabít. Ale když ho zabiju, tak pak nebude moc dobrý. Já můžu zlikvidovat Elevena. Kamo. Jdu na nás. Dole, typek. Aj. Ne, jo. Bacha. Ne, je zabili. Skrýš. No, pink. Zhodil, zabij ho. Na ní, ho. Já spadnu do vojdu, jen tak, jen tak. Tady, si ptáček, tady máš, nebo? Tady máte dort, když jsou ty Vánoce. Já budu jeden. Každému jeden kousek, vidíš? Můžete se rozdělit. V podstatě už mám mezi námi a modrými. No, však jo. Dobrý. Ty modrý bude prosba. Aha, počkej, ty Nakaši se prostaví. Ty Nakaši nevím, co dělá, protože staví se. Já mám ping. Padí. Já to kikne, když se úplně sekli. Kamo, fakt, tak doufám, že nehyb myškou nic, možno být to malo jíst. Okej, ten modrý, pocem, ale má to ne. Máš šanci, že se ti to nebugne. Rozvíš, že se ti to odbugne a budeš pokračovat ve hře. Kámo, já nechci s tím bojovat, s tím elevátorem. Čekaj, já ho dám dolů. Ne, já můžu, ne, já mám sytáček, dí na modrý, sytáček, to do dí na modrý. Počkej, já běžím na modrý, já teď běžím na jejich tým. Bacha, jde na nás, to není dobré. Já zabil toho Capka, 0-0-7. Proč se k vám asi nemůžem? Ne, je u nás. Ou. Kámo, u nás. Co tě jo? Ne, už ty tam yes. To teda. Dobrý. Hezky. Dobrý. Holejma rukama. Kvěrty, hele, dobře ty. Jsem tu modrý, jsem schovaný u modrých, můžu je zlikvidovat. Dobře. Ale mám u sebe jen 8 bloků a spadl jsem dolů. Dobře, kvěrty, tady máš. Díky, já tam jdu, na modrý. Já budu tady kepit, kráp prostě. Poří, já je zlikviduju. Okej, dobře. Tak jdi. Poří, jedna, dva, já to asi nedám. Ne, mám poslední blok, poří. No, zelený, že ne, to není dobré. Dobře, já jdem kupit a jdem tam. Ten zelený, to by ještě žil, tak by šel na ty modrý. Okej, ale červený. Kamo, já jdu na ty modrý, kašu na to, jdu na ty modrý. Pokud ten X Danonik je u červených, tak to znamená, že můžu jít na modrý. Aha, není, tak on už umřel. Kamo. Jsem
já jsem se vyškrábal na hodinu. Dobře, pojď, yes. Tam je. Yes, jeden jde dole, ale. Jeden jde dole, nice. Druhý taky. Tak jo, toho zabiješ. Ten to nedá. Červený tady jsou. Červený tady jsou. Je dole, tam. Modrý. Já se zabiju. 5, 4, 3, 2, 1. Prosím. Yes. Se tu. Běží. Ne. Ne. Ale teď je musíme je zabít, nebo zničit. No teď je musíme zabít. Hlavně neumři. On mě jde modrej. Ne. A já asi to do, ne. To nemůžeš. Musíš něco udělat. Čekej, já si musím hodit bum. Kamo, ten červený, ten bude dole. Ale opatrně, kvertile. Pod naspäť. Já teda dolů. Dobrý, dole je ale. On je lába na to. Ten červený jde umít PVPčko. Kamo, jdeme na toho červeného. On je sám prostě na to. On neumí PVPčko. Dole. Ale tenhle červený šel zpátky. Počkej, kde je ten modrý? On je u sebe, ten modrý. Já jsem u něj. Dobrý, já jdu ti pomoct. Nice, dobře ty. Dobrý, jdeme na červeného. On je sám. Tam, okay, u sebe. Viděl jsem ho. Já si potřebuji nakoupit ještě něco. Nebe, hoši. To máme vy, jestli nás nezhodí teď. Tak pojď červenášku. Nice, pojď. GG, jestli se vám tohle líbilo a chtěli byste další, tak dejte like a odběr, počet lajků a natočíme další díl s vámi a nějaké další fanoušky a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zase ahoj. Čau.